Viola Riviniana, Violka Rivinová, je druhem, který patří do okruhu Viola Reichenbachiana. Je to teda jedna z našich lesních jalek, které mají lodyhy a na rozdíl od klasické violky lesní, violka rivinová má takhle bílou ostruhu. Je to druh, který se vyskytuje běžně v listnatých lesích a kromě toho se s ním můžete často setkat taktéž v parcích nebo parkovitých zahradách.